Nyní přítomní, dovolte mi, abych vás co nejsrdečněji přivítal na akci kolečovské pobočky klubu Dlouhosavských pohařů. Sešli jsme se zde. Pijme pivo s Bobkem, jsme bedrník, myslivec chce střílet, ale také pít, kuchařka čeká, nechte všeho být. Šestranky, má asi dvoje lesní podzimky, všechno je to v prvních cenách, takže psi naprosto bezproblémový. Jejich původ je vlastně od Trutnova tady, on tady není dneska, jak se jmenoval, jak měl tu Freju. Představuji vám fenu německého srstého ohaře a jdu z Roudenské doliny, po Saře z Roudenské doliny a po Krysovi. Ajdě je rok a tři měsíce, do této chvíle jsme zvládli zkoušky vloh v první ceně a minulý týden na zrecitované výstavě v Užicích dostala velmi dobrou ve třídě otevřené. Se stal jakoby nejhezčí dnešní účastník pes, kterého zvolili zde přítomní Korona a prostě přátelé Dlouhosrstých pohařů. Je to opět těsný počet a rozdílem pouhých tří hlasů s počtem 22 je to fena malého mistrovského ohaře s číslem 816. Tak ho nech na řemenu, jestli mu to pomůže. Thank you.
Asi to bude chcípouvel nějakej. Dobrý, dobrý. Synčeče. To je správný, tak? Měli byste to připomenout, tak si tě učím, že? To je automaticky, to tam je uzavřené. No, v Německou v Rakousku taky. No, tak jak jde, ale já, co jsem tam byl, tak to bylo uzavřené. A 5 až 10 kolesa tam po ty cestě. Jo, napravo se to tam. Josef, teď ty. Jo, můžu si říct. Láďo. Jo, jo. To nezapomněl, takže 5 až 10 za mnou. Je skončená, dejte flinty na ramena.